Já vám zdravím vás, můj drazí diváci a mé drahé divačky. Tady to je absolutně můj nový pořad, který se jmenuje Zamyšlení. A vy se se mnou zamyslíte nad absolutně obyčejnými věcmi a podíváme se na ně z jiných úhlů a z mého pohledu a můžete to porovnat se svým pohledem. Jo, mám tady pro vás zamyšlení a teď bych se chtěl zamyslet nad tím, nad naším obličejem, nad naším tělem a naší osobností, protože já jsem toho názoru, že v našem obličeji je soupis toho, jací jsme. Ano, a to se projevuje i do našeho těla. Vemte si to, jestli jste líní, nebo jestli jste aktivní, jestli zdravějíte, jestli nezdravějíte, jestli sportujete, to všechno se odráží na vašem těle. Člověk, co chodí třikrát týdně do posilovny, vypadá rozhodně jinak, než co člověk, co chodí třikrát týdně do hospody. Já bych se nad tím chtěl zamyslet, nebo já jsem se nad tím zamyslel a vy se nad tím taky zamyslete, že lidi nad nás hrajou nějaký divadla a to a já jsem takový a já jsem takový a přitom, když vy se na ně podíváte, vy nemusíte přemýšlet, jaký ten člověk je. Vy to vidíte v jeho obličeji. Tam vidíte, jaký asi bude. Jestli je zákeřňák, jestli je hodnej. Prostě tam to vidíte i v chování. Prostě, když člověk jde něco udělat prostě, tak on se začne chovat divně. Začne tak jako, prostě to poznáte prostě. Jako teď třeba tady byl jeden bývalý spolubydlící a on prostě sem přišel se podívat, jestli tady není nějaký dopis. A zároveň vzal dva nějaký balíky pro úplně jiného spolubydlícího, jakože mu je přinese. Ale já jsem s ním v kontaktu a vím, že on prostě poprosil mě o ty balíky a já jsem úplně věděl, že on to krade, ale oni tam leželi a já vím, že to byla píčovina, protože my jsme se o tom bavili a on říkal, že to nechce. A on si tam spal do batěhu nějaký blbej katalog a myslel si, že krade Bůh ví co, a měl to nějaký blbej katalog, který ten druhý kluk stejně nechtěl. A v obličeji normálně tohle člověka to ani nešlo vidět, že by byl nějaký zmrt. To je právě to, někdo má tak dokonalou masku, že on prostě maskuje. Maskuje to, jaké je a předstírá, že je úplně jiný, ale někdy prostě se třeba máte to štěstí, že se dokážete vyfotit člověka a on úplně ho vyfotíte bez té jeho masky, v jeho přirozené poze. A vy se na tu fotku úplně díváte a říkáte si, ježiš, ten člověk vypadá zle na téhle fotce. Protože to je jedna z jeho osobností. A taky, když jsme u toho obličeje, jak se furt mění obličej, prostě obličej se pořád mění, pořád se prostě vyvíjí. A každý má v sobě víc osobností, jo. Ale o tom trička. Mám jich tady dost. Tyhle ty trička a potom tyhle ty žlutý trička. Jo, prostě trička. A prostě mám tady trička. A prostě zase mi přišel balík. A já, aniž bych to rozbalil, což já to rozbalím, ale přesně vím, co tam bude. Budou tam trička. Budou tam trička, protože někde se stala nějaká chyba a mě prostě posílají trička. A kolik tentokrát jich přišlo? Raz, dva, tři, čtyři. Další trička. Pět, šest, sedm, osm. Tentokrát osm triček. A mám tady nové tričko. Nové tričko, které vám ukážu. Úplně nové tričko z nové série sběratelské, kde jsou čtyři takováto trička. Toto je první teda. Nevím, jestli se vám bude líbit. Snad se vám líbit bude, takže nové tričko, takové to červené. Snad to tam je vidět, no mně se líbí. Vypadá to zajímavě, takhle vypadá teda nové tričko. Tak, dostal jsem 8 triček a teď tady ještě jeden balík mi přišel. Tady to vypadá, že v tom bude jedno tričko. Tím menší, už začínají šetřit na mě. Začínají na mě šetřit. A co v něm máme? Ano, máme v něm opět červené tričko. Opět poslali mi jenom jedno teda, už
třeba se nějaký znamení, že už se přestanou posílat. A já bych vás chtěl teda poprosit, kdyby jako jste si mohli jakoby, a ještě oni jsou obě úplně jiné, ty trička. Tohle to je trochu jiný odstín, než tohle to je úplně jiný odstín. Dobrá. Tak to jsem rád, ty vado, ještě si můžu vybrat. No. Takže kdybyste si prosím vás byli tak hodní a objednali jste si nějaký trička, protože mě chodí zadarmo, ale vám je prodám za 600 korun, což je úplně úžasně dobrá cena. Mám teď všechny velikosti. Mám tady toho plno. Takže prosím vás za 600 i s poštovným si můžete objednávat moje trička. A objednejte si je, protože kromě toho já teda jsem v Huličově speciále udělal soutěž a dám vám jedno tričko měsíčně. Ale jinak si můžete teda koupit za 600 korun neboli 20 liber, jo? A nebo 22 euro, anebo 30 dolarů. Je to na vás, já přijímám všechny měny, absolutně všechny měny, kdybyste mi chtěli poslat japonské jeny, nebo australské kiwi dolary, tak cokoliv přijímám, prostě úplně všechno. Takže jo, prostě to jsou trička, tady ještě naposled ukážu, tady ze sběratelské edice, tady světlý tisk, tady tmavý tisk a ještě naposled, co tady ukážu, tady to žluté tričko, kde jsem opět já a to tričko, co mám na sobě, které nevím, kam jsem tady dal, tady, kde jsem opět zase já, takže pro vás to jako všechno má stejnou cenu a hodnotu a je to opravdu hodně, hodně kvalitní, že to není žádná sračka, je to opravdu to nejkvalitnější, co můžete si koupit, 190 gramová prostě bavlna. A ten potisk je absolutně luxusní, digitální, úplně nejlepší potisk. Takže lidi, co ty trička mají, mi napsali, že absolutně i po několika vypráních to pořád drží a prostě furt to vypadá dobře. Takže jo, rozhodně to stojí za to, objednejte si je. Díky, mír s váma. Další zamyšlení. Zamyšlení na osobnosti. Myslíme si, že jsme jeden člověk, myslíme si, že jsme jedno já. Jedno já prostě, ale přitom každý má v sobě víc osobností. Osobnosti, a tady to je můj názor, který jsme převzali po našich rodičích, po našich sourozencích, po našich nějakých spolužácích, kamarádech, sestřenicích, bratráncích. Každý, kdo na nás udělal nějaký dojem, v nás udělal nějaký otisk a vytvořil nám nějakou malou osobu, kterou my používáme. O nějakých lidech se říká, že jsou náladoví. Oni jsou někdy normální a někdy nejsou. Vy si říkáte, asi to je podle počasí. Ne, to není žádný počasí. To je to, že člověk, jako jsou hodiny, hodiny mají 12 čísel. Od 1 do 12, do odpoledne a večer. Dvě půlky. Jako my. My jsme půlka, to je jedno oko, to je pravé, druhé oko je levé. Z vaší strany to možná je vidět naopak, ale to je jedno. A tak jako má jedna hodina 60 minut, a tak jako na hodinách vidíte číslovky od 1 do 12, tak nějaký lidi mají 12 osobností v sobě. A ty osobnosti, oni jdou jako hodiny. A prostě to má v sobě třeba 5 hodných a dejme tomu 7 zlejch. Tak 5 hodin je ten člověk hodnej, pak chvíli spí a pak je zlej. Musí být na někoho zlej, protože on to tam má, ty zlí lidi. A vy si říkáte, on je náladovej. Ne, on prostě jenom má v sobě víc osobností a všechny ty osobnosti se musí projevit. Všechno se to musí prostě projevit a tak to je. Proto jsme někdy náladoví, někdy ne. Na někoho jsme milí, na někoho nejsme milí, protože s každým jednáme jakoby jinak. Ke každému posíláme jiný své osoby. Někoho máme rádi přirozeně, někoho nemáme rádi přirozeně. A o tom je další zamyšlení. Jo. Jsem tady pořád s váma, jsem tady s váma a mám pro vás další zamyšlení dne. Proč někoho máme rádi, aniž bychom ho znali, a někoho nemáme rádi, aniž bychom ho znali? Proč? Můj názor. Každý má nějakou energii, funguje na nějaký vibraci, podle toho, jak uvažuje, jestli je pozitivní nebo negativní, a podle toho si přitahuje pozitivní nebo negativní lidi. Jo? A nějaký lidi nemáme rádi, protože my jsme úplně jinak nabitý než oni a prostě
to, že oni mají úplně jiný vibrace, my to prostě cítíme, nám se to prostě nelíbí a prostě někoho nemáme rádi, aniž bychom s ním mluvili, aniž bychom věděli, jaké je. Prostě máme pocit, že ho nemáme rádi jenom kvůli těm jeho vibracím, protože jsou úplně jiný, než máme my. Proto je nám někdo nepříjemný a prostě neznamená to, že někoho nemáte rádi, že ten člověk je špatný. Naopak, jakoby zlí lidi nemusí mít rádi dobrý lidi. Protože prostě oni, jak jsou zlí, tak prostě jsou nabitý jinak než ty dobrý lidi a oni ty dobrý lidi nemají rádi. Protože prostě jsou jinak nabitý a oni jsou nepříjemní na ně, protože všechno, co oni zlí lidi, všechno, co umí dělat, je zlo. A potom, když někdo dělá dobro, tak jim je to nepříjemný. To je někdo, kdo dělá dobro, abych mu udělal něco zlýho. Tak to prostě je, no, to je moje zamyšlení, můžete mi napsat, co si o tom myslíte, prostě. Myslíte si o tom něco? Já vím, že jo. Prostě někoho rádi máme, někoho rádi nemáme, je to otázka energie, nikdo s tím nic neudělá, ale jestli můžu doporučit, snažte se spíš mít všechny rádi a hledat si k lidem cesty, než hledat rozdíly, protože rozdílní už jsme a je hrozně jednoduchý najít si na lidech nějaký věci, co se vám nelíbí. Zkuste si hledat na lidech věci, co se vám líbí. Buďte pozitivní. Buďte jedni z těch lidí, co vidí tu flašku s půlky plnou, ne s půlky prázdnou a dívejte se tak i na lidi. Neodsuzujte, protože vy jste na to zapomněli, ale kdysi jsme byli všichni ve školce, v nějaký mateřský a všichni jsme si tam hráli prostě na stejným písečku, byli jsme úplně všichni šťastní a čím jsme starší, tím si akorát víc komplikujeme život a vemte si, když jste byli ve škole, kolik jste měli kamarádů a jak jste starší, prostě nevím, možná ne všichni, ale jak ty kamarádi ubývají prostě, jo. Že prostě tak to je, protože lidi hledají rozdíly, lidi se chovají tak, že prostě ty se nechcete bavit s tím, on se nechce bavit s tím a protože vole se neschodli na tom a na tom a hledejte kompromisy, nejde o to být rozdílnej, jde o to být prostě otevřený. Mě s váma.